Typický obrázek z nabídky dnešních super a hypermarketů. Doslova záplava ovoce a zeleniny z různých koutů světa. Věřili byste, že tomu může být i naopak? Že české ovoce najdete na pultech obchodů po celé Evropě? V tomto zámeckém areálu sídlí jediný výzkumný ústav u nás, který se zabývá ovocnářskou problematikou. Ústav dlouhodobě spolupracuje s výzkumnými bázemi ovocnářsky vyspělých států. V současné době řeší několik mezinárodních projektů. Jaké má výzkum výsledky? V nedávné době zdejší odborníci uvedli na trh několik nových odrůd, jabloní a třešní. Například odrůda třešní Cordia je považována za standardní odrůdu tržního sortimentu v zahraničí. Je-li pěstována na zakrslých podnožích, zvýší se jejich kvalita i výnos. Z nových odrůd třešní je to Sandra, horka, která se již úspěšně rozšiřuje mezi evropskými pěstiteli. Výsledky práce českých šlechtitelů jsou bezprostředně využívány v ovocnářské praxi. V tomto případě využitím zakrslých podnoží třešní, jejichž množení vám představujeme. Navíc zdejší odborníci v rámci Národního programu uchování genofondů zajišťují konzervaci 2250 odrůd od všech významných ovocných druhů. Třeba právě té třešně, na které si pochutnáte na svých cestách po Evropě.